Zdravím, dneska tady mám USB nabíječku do auta od Belkinu, úplně obyčejnou, za 200 s jedním USB konektorem zvláštního. Používám to k Samsungu Galaxy Note první generace a můžu říct po zkušenostech, že ta nabíječka dokáže ten telefon udržet pořád nabitej na 100%. To znamená, když používáte telefon jako GPS navigačku, tak úplně bez problému. Můžete ho používat jak dlouho chcete, telefon se prostě nevybije, takže super. Jinak teda je ještě tady indikační LED dioda, ta svítí pořád zeleně, ta barvu nemění, vlastně indikuje to jenom to, že do toho jde proud. To znamená, že když otočíte kličkem, tak automaticky se začne nabíjet, pokud je něco připojeného. No a to je asi tak všechno. Jo, ještě teďka se na kameře bude zdát, že to světlo oslňuje, ale neoslňuje, vlastně v podstatě o tím ani nevíte. Takže příště čau.